Zdravím všechny Minecraftiáky, já mám kačačky, mé House a vítejte u takového malinkatého informačního videa a v podstatě pokud jste viděli poslední, čili druhý aktuální díl mé nové série ochutnávky, tak tam jsme hráli mapu The Code a já jsem říkal, že ve videích už vlastně pokračovat v ní nebudeme ale že se z ní uděláme livestream, což znamená, že si zahrajeme živě společně s vámi jako diváky. To samozřejmě hodlám dodržet a nyní si tedy řekneme, kdy se bude živé hraní neboli livestream, tedy konat. Přesné datum tedy bude 30. března 2013. Je to sobota, takže pokud se koukáte na video v den vydání, takže je to zítra. Dneska je v pátek. Chtěl jsem to udělat dneska, ale dneska večer je hokej, takže jsem fanda, takže budu koukat, takže by to bylo až pozdě, takže proto to uděláme v sobotu. Bude to Doufám a myslím, že pevně můžu říct, že to bude v 19.00. Nicméně, pokud by se cokoliv měnilo a vy byste chtěli být nejaktuálně informováni, tak sledujte přímo stránku mého Twitch kanálu, kde proběhne live stream. Ta adresa je twitchcom house gaming. Samozřejmě odkaz bude v popisku videa a tam bude nejaktuálnější info a samozřejmě tam se bude celý live stream odhrávat. Délka streamu je jenom na mě nebo na vás, v podstatě, když to bude bavit vás a mě, tak tam můžeme tu mapu klidně dohrát celou, pokud to půjde. Když to nepůjde, uvidíme. Délka toho streamu samozřejmě bude tak třeba o hodinu, dvě. A samozřejmě, pokud mě sledujete už nějak deal a sledujete live streamy, tak víte, že obvykle probíhá i takzvaná live stream show, teda live stream, pardon, after party show, kdy v podstatě odpovídám na vaše dotazy, už je taková. Aha, uvolněná atmosféra, je to obvykle po 22. hodině, takže už si tam můžeme leco zdovolit. Já doufám, že přijdete, určitě, určitě se pokusím to udělat nějak zábavný, budu vám tam odpovídat na dotazy, takže pokud se chcete něco zeptat nebo se jednoduše přijít pobavit, určitě přijďte. Kdyby se cokoliv změnilo, sledujte Facebook, Twitter nebo, jak jsem říkal, už stránku toho samotného Twitche a jednoduše těším se na vás a doufám, že to všechno povede. Takže se mějte a čau čau.